Hello, my friends, vidíte u dalšího videa. Dnes je tady F1 2017, skoro že jsme zpátky u další sezóny, jedné z mých nejpopulárnějších sérií na mém kanále a jedné z nejdelších sérií na mém kanále, teoreticky, vzhledem k tomu, že jsme začali už s F1 2013, 15 jsme vynechali, ale teď jsme zpátky u další kariéry, u další sezóny. Vážně milí, jdeme na to, začneme tím, že se vytvoříme nového jezdce. Už jsem si jednou musel vytvořit, protože mi to hra přinutila to udělat hned na začátku, takže uděláme si dalšího, aby to ukázal přesně, jak save name, YouTube, fajn, jestli máte YouTube tento save name, takže vylíme se ještě avatar, jak bude náš jezdec vypadat, už ani nevím, jak se vypadali minulý rok, abych řekl pravdu, novinka, jsou tady nyní ženské avatary, což je velice pěkný přídavek, ale my ho využívat nebudeme, myslím, vem si třeba tohoto vypadá celkem solidně, vykupujeme si stejně jedno asi, jak vypadáte celkem, ještě tam vypadá ještě solidněji možná. Vezmeme si tohle, to vypadá velmi dobře. Helma. Tak je velice důležitá část, jako. Takže tady můžeme mít nějakou s beruškou, což je velmi zajímavé. Já mám tušení, jako helma je taky se úplně nepodstatná. Já bych si vzal. Vezmeme si tady tu brunamantovánu, to vypadá velice. Tady vypadá, že budeme vznít velice rychlý, takže to si potřebujeme vzít. Region je velmi jednoduchý. Číslo je taky velmi jednoduché, samozřejmě, jako vždy, je to 42. Jméno je taky velice jednoduché, samozřejmě, jako vždy. Waka, ano. Tak, abbreviated name je vždycky valže, samozřejmě velká písmena, protože jsme velcí závodníci. A jdeme asi na to, jdeme začít kariéru. Musím teda říct, že jsem to trochu testoval, jako opíšu se takové věci. Umělá inteligence v téhle hře je o 1000% lepší než v minulém roce, to si počkejte, to bude fakt sranda. No nic, team selection, tak tohle je samozřejmě velice důležitá část, který tým si vem. Já jsem o tom celkem přemýšlel a nakonec jsem se rozhodl, že půjdeme po Force Indy. Proč půjdeme po Force Indy? Protože si myslím, že tak nějak ve prostředek vidíte poměrně podobně silná jako Williams a Renault. V případě toho Dorosu taky není až tak o moc. Haas taky není až tak o moc, pak je McLaren a Sauber, což jsou týmy, které absolutně nikoho nezajímají. Pojďme po Force Indy, myslím, že hodně lidí v komentářích psalo, že chtějí taky Force Indy, bylo to mezi Force Indy a Toro Rosem, bylo to velmi blízko, ale já si vezmu Force Indy, už jsme v ní jenom jezdili, tak se do ní vrátíme a to nám nějak neskazí tuto sezónu, každopádně vážení a milí, týmový kolega Sergio Pérez, jeden z našich největších nepřátel minulý rok. Tentokrát budeme závodit spolu, takže doufám, že se ukáže. Můžeme se taky vzít oko, ale to by nebyla taková sranda. Jako Sergio Pérez, protože myslím, že jsme se s ním setkali hodně v minulé sezóně, takže mám takový pocit, že to bude úplně ideální. I v této, a my jdeme na to. Tak, jak to půjde? Půjdeme samozřejmě, asi šel se short qualifying stejně jako minulý rok, že to se docela osvědčilo. Že dáme short qualifying, to se myslím, že může změnit potom během sezóny. Formation zatím zapneme, zatím, pak asi zase vypnu 50% jako minule. AI driver level, nejúžasnější přídavek, který CodeMasters kdy vytvořil. Máme tady difficulty slider, já jsem minulý říkal, že by bylo super, kdyby ho přidali. A je tady. Já se to tam teda na 80, že opět na expert, ale stejně. Jednak když tam tady, na tom, což je nejnižší úroveň expert, pak už je to jenom hard, tak je to stejně mnohem, mnohem obtížnější, než minulý rok mi přijde, protože umělá inteligence je prostě o tolik lepší. Ne si pro krytci normální, tak fajn. A my teda jdeme advance a uvidíme, s kým se setkáme. Tak, máme to tady vážení, je tady začátek naší další kariéry. Tady vidíme jo, pěkné logo. Samozřejmě mám pěkné a tady máme to jméno, na které se všichni čekali. Tamhle už ji vidíme její stín, je tady zpátky naše drahá Emma. Vítej zpátky. Na tebe si udělám čas vždycky, drahá Emo. Jo. As requested, there's a copy of your contract. It's a rolling deal. However, the team reserves right of termination if you fail to meet performance standards. You're second driver for now, but work hard, hit your targets, and I'll be able to sweeten the deal. I'm also looking to get you into some invitational events throughout the season. The experience and exposure from these will be great for your image. Plus, you'll get to drive some nice historic cars. Další novinka.
Klasická auta jsou už zpět a tenkrát jsou zakomponovaná přímo do kariéry, takže na to si taky počkejte. Bude také velmi zajímavé, děkujeme Emo. Krásné setkání opět naší milou Emou. Dear Lucas, welcome to Sahara Force India Formula One team. We are delighted to have you on board and look forward to working closely with you over the upcoming seasons. You will start as our second driver alongside your teammate Sergio Perez. We expect you to work together. To je tak divné slyšet, že očekávají, aby se pracovali společně se Sergiem Perezem. To help develop the car and the team as quickly as possible. Now let's get out there and win some points. Kind regards, team management. Děkuji management týmu. Takže jak půjdeme se, vypadá to, že to je celkem pěkné, samozřejmě růžové deštníky a tak dále, protože Forcindy jsou letos kvůli sponzorství růžové. Velice unikátní barva pro formule, myslím, že to je velmi dobře zajímavé. Ano, laptop to už známe, takže co tady máme? Máme tady, to máme tady rivalitu, máme tady, je to jak si vedeme, jak splňujeme požadavky týmu. Víte, že to trošku jako obsáhli, že minule, už to není jenom na nějak pěti nebo kolik tam bylo liních, je tam toho mnohem víc. Tady máme velice důležitou část vážení, vehicle management, absolutní novinka. Musíte se nyní starat o to, o údržbu vašeho auta. Pokud budete jezdit velmi agresivně, budete mít jezdit stále na Richards a tak podobně, tak váš motor půjde velice rychle do high, budete muset vyměnit a pokud překročíte povolený počet jednotek, což jsou 4, tak dostanete penalizaci míst na startu, stejně jako v reálu. Tohle je podle mě naprosto fenomenální přídavek, plus je to ještě o převodovce. A toto jsou pneumatiky a tady jsou tutoriály, které absolutně nepotřebujeme. Tak fajn, jdeme na první trénink. Tady další se mi strašně líbí intro vážení. Je tady to normální intro z reálné Formule 1. To jsou také pěkné detaily, které ale hodně pomáhají. David Croft a Anthony Davidson jsou zpátky tento rok. Nic se nemění. Tady vidíme Sebastiana Vettela, jak se baví s jeho týmem. Vypadá to, že je ve velice dobré náladě. My se budeme v dobré náladě my. To se dozvíme až za chvíli. Tak a jsme tady, jsme v garáži. Musíme si garáž tutorial, který absolutně nepotřebuju. Ano, dobře jsem se vyspal, že spal jsem asi 4 hodiny, protože jsem to musel všechno nastavit hned jak to vyšlo. A teď je ráno, abych to vydal prostě ten den, co to vyjde, takže já jsem se naprosto skvěle vážení a milý Jeff, naše ikona minulého roku je zpět. Takže pokud se podíváme, tak víš, že tady máme mnohem víc testů než minule. Jistě. Víte, že mám tady spoustu testů, já si všechny nebudu dělat pořád, protože jich tady fakt hodně. Je tady samotná aklimatizace, která třeba minulý rok, je tady tire management, který takhle funguje jinak, protože už není přes 7 kol, jenom přes 3 kola a teď je novinka, že když splníte fialové skóre v nějakém kole, tak automaticky ten test skončí a že jste ho splnil, což je vynikající věc. Je tady šetření paliva, což je absolutně nový test. Je tady opět qualifying test, je tady race strategy, což je taky nový test, který je velmi, velmi zajímavý, protože podle tohohle vám potom bude stanovena taktika na váš závod, vaše strategie, vaše zastávky v boxech a tak podobně. Velmi zajímavé. Nicméně půjdeme na aklimatizaci tratě. Neboj se, Jeffe, já vím, co dělám, já vím přesně, jak ten test funguje. Takže pokud se podíváte, tak velký grafický posun je v trávě, teda na trávě si zdali lidé z Codemasters letos velmi záležet, pokud jste si toho nevšimli, tak tráva vypadá mnohem lépe než minulý rok. A my teda jdeme na to, uvidíme, jak se mi to povede, pravděpodobně ještě nevím, že jsem ještě vůbec zvyklý na ta auta, jako to přesně můžete vidět. Takže také si zatím stojíme, jak vidíte, pneumatiky jsem totálně zkazil, pneumatiky jsou nesmírně náročné. Palivo bylo celkem jednoduché, teda bych řekl pravdu, tam jsem vůbec prakticky jel normálně a splnil jsem to, takže velice pěkné, tady víte tu telemetrii, která je opravdu velmi komplexní, koukám, takže tady přesně víte, kde se ty pneumatiky, se těm pneumatikám moc nedaří a tak podobně. To je celkem zajímavý prvek, teda to jsem nevěděl, že takhle je, tady to vidíte samé tady. A my tady jdeme na závodní strategie, což je teda nový tréninkový program, který je na 5 kol. A během těchto 5 kol musíte prostě jet normálně, jak byste jeli v závodě a proto se vytvoří vaše strategie na závod. Velmi zajímavé, ale pravděpodobně nepříliš zajímavé následování, takže tohle to odjedeme a uvidíme, jak si budeme vést. Takže to byly všechny testy. Asi nebudu dělat všechny pořád, protože to zabírá strašně moc času, to video natáčím už teď 45 minut a ještě jsme se ani dostali ke kvalifikaci, takže pravděpodobně vynechám pneumatiky, protože ty mi prostě absolutně nejdou.
a ostatní asi dělat budu, protože jsou docela fajn. Uměrně jednoduché, splnil jsem moc teda tým objektivů. Computer strategy program with two different tire compounds, with two different car setups during practice session a tak podobné věci. To nebudeme nějak významně podle mě potřebovat. Zpětek jede Nico Hamilton, opět se vrací Nico Hamilton. A my teda půjdeme na konec P1, practice 1. A koukám, že jsme zatím byli velmi blízko Sergio Perezovi. Mně se přeci skoro stejný čas. A nyní přichází další velice důležitá pasáž. My se seznámíme s vývojem našeho auta. Ah, you got my message. Perfect. Welcome to home away from home. We get more real-time data from the factory now than ever before, and it all comes through here. So I have to spend more time checking over the reports and less time hunting you down in the hospitality suite. To that end, sorry, just a sec. Yeah, Chris here, is this important? I'm in the middle of something. Okay. Right. Well, that makes no sense. Have Sarah reset the simulation and run it again. Okay. Sorry about that. As I was saying, we've set up a desk for you. Víte, jak je náš tým hodný, dal nám dokonce náš vlastní stůl. Stejně jako minule, ovšem, vážní přátelé, teďko něco uvidíte. Pokud si pamatujete, jak byl vývoj minule, tak víte, že tam bylo pár upgradeů. To, co uvidíte teďko, jestli jste nikdy tenhle upgrade předtím neviděli, jestli nějak nesledujete tuto hru, tak se nelekněte, protože tohle to bude fakt zajímavý. Jo. Dokonce teď vám můžou nějaké části selhat, na rozdíl od minula. Takže když něco si vyvinete, tak něco může najednou selhat. Tak fajn, tady dostaneme ty bodíky, plus dostaneme dalších 2500 na úvod. Aby jsme mohli hned utratit, tak fajn, jdeme na to vážení. Takže Research and Development. Takže nyní jsme tady, Research and Development, R&D in Progress, Progress History, zatím nám vůbec nic. Tady můžete stavat grafy podle toho, jak se jednotlivé týmy vedou. Jak vidíte, jsme celkem ve prostřed, koukám, že Toro Rosso je o hodně teda před náma. Ale jsme vyloženě ve prostřed. Pojďte se, jak daleko je McLaren a Sauber, jsou úplně na jiné úrovni. No nic vážení. Jdeme R&D 3, podívejte se na tenhle zázrak. Takže jak vidíte, lidé z Kulma se trošku vylepšili, trochu rozšířili. Upravíme tady nyní 4 kategorie, tady powertrain, takže motor, máme tady durability, což je velice důležité, jelikož teď nevím, ty se můžu vzpomínat české slovo pro durability, odolnost a spolehlivost jednotlivých součástek, máme tady šasi, máme tady aerodynamiku, kterou podle potřebujeme, protože mi připadá, že to auto nemá úplně dobrý přítlak, ale to je co vzíme teď, když tady dáme zoom in, tak tady vidíte přesně, jak si vedeme. Samozřejmě my jsme v třetí nejrychlejší auto, protože máme motor od Mercedesu, takže budeme hrozně rychlí v rovinkách, tudíž myslím, že motor nemusíme moc upgradeovat, vidíme, v čem si vedeme slabě. Durability. A durability tam neukazuje, jak jsou na tom jednotlivé týmy. Šasí, tam jsme přibližně ve prostřed a v aerodynamice jsme hodně špatní, ano, přesně jak jsem si myslel, takže potřebujeme nutně vyupgradovat aerodynamiku. Takže tady vidíte spoustu různých upgradeů, máme tady ty upgradeů, tady ty upgradey, které nás budou stát tisícovku teda, což je celkem dost. Ale vidíte, že nás to celkem posune dopředu a pak jsou tady ještě tady ty, myslím, že malinkaté upgradey. Enhanced motor wind tunnel facility improves efficiency, meaning 10% less resource points are required to create new aerodynamic upgrades. To je zajímavé a tohle to je co? Reduces the chance of new upgrades failing by 7.5%, ale to si to 500, což je strašně moc. Vůbec nevím, jaká je třeba šance, že se to selže. Šance samozřejmě je, já bych se asi vzal, hele, tady to, dáme tady to, develop upgrade, tady to budeme potřebovat určitě, aby jsme si byli víc jistí, že nám to neselže, což jako nutně potřebuje tady, 15% je šance, že to selže, jo. No, ne, že 15% to sníží šance, že to selže, to je dobrý. To vememe a vezmeme tento upgrade, upgradeneme si přední přítlačné křídlo, protože by připraveno pro Bahrain, pokud ta všechno půjde podle plánu, doufám, že ta všechno půjde všechno podle plánu. A máme ještě 440, což znamená, že nemůžeme jít už vůbec nic, fajn, recommend upgrade, pravděpodobně nám uděláš vůbec nic, ne, fajn.
Dobrý, takže mám první upgrade hotový. A Emma. Ano, máme nového rivala. Je úplně jasný, kdo to bude, samozřejmě to bude kdo jiný než Sekoma prší, jak to bude skvělé. Sergio Perez, samozřejmě, jako vždycky na začátku, ano. Jak jinak, vždycky je tam začátku váš týmový kolega. Že máme nějakou hlasovou zprávu. Dokonce tam tady ukazuje, že máte hlasovou zprávu. Tak to je pěkný detail, hele. Takže, co po nás chce tým? Tým po nás chce, aby jsme byli devátí a překonali Sergio Pereze. Celkem ambiciózní na začátek, deváté místo je celkem hodně vysoko, jak uvidíme, jestli se nám to teda povede, snad jo. Na nic nezázím, ale protože ještě nejsem vůbec zvyklý na to auto. No jo, no, prší nám na začátek, tak to je skvělý teda. A že si jenom přechod, na nejsou to úplně ty do extrémního mokry, protože bude pršet po celou kvalifikaci, takže nemá smysl si to nějak odkládat, což znamená, že my půjdeme na track a uvidíme, jak se nám bude dařit. První komentované kolo v F1 2017 vážení. No, víme, že bude dobré, pravděpodobně ne, protože já jsem ještě v dešti v téhle hře nejezdil, takže nemám sebe menší ponětí, jak to vyjde. Ono prší jenom fakt malý, taký lehký deštík jenom, ale trať je mokrá a to je všechno, co stačí, protože aby to bylo fakt drsné najednou. Takže vypadá to fajn, dobrý. Samozřejmě musíme teď být velmi opatrní, aby jsme to nějakou úplně nezmrvili na začátku. Fanoušci Formule 1, vítejte u nové sezóny, je tady F1 2017 je tady první komentované kolo této hry v Austrálii, první naše kvalifikační kolo vzhůru na to hned do první zatáčky, takže je velmi náročná, teda najít tam ten správný bod brždění, což se mi teda nepodařilo, protože musí brzdit dřív než normálně kvůli tomu dešti, na to si musím ještě jako tak trochu zvyknout a nemám na to, že času si zvyknout, protože kvalifikace je krátká pouze, takže no tak to auto teďkon je úplně jiné než minule. Teda než bydle, než v tréninku. Takže znamená, že to kolo bude absolutně tragické, ale my hlavně musíme ho nějak dostat do cíle, musíme se nějak zvyknout na ten déšť, který opravdu zásadně mění samozřejmě chování auta, hlavně zásadně mění to, jak dobře zatáčí. Logicky, to je největší problém deště, kdyby se to nějak nevěděli. Takže máme tady další zatáčku doprava, která vede na takovou zatáčkovou rovinku Himmelherrgottfix zvážení. Fajn, tohle je jenom takové aklimatizační kolo víceméně, tohle není ani kvalifikační kolo, to je jenom kolo, které minimálně má naučit jezdit v dešti, podle mě spíš teďkon, než abych jako tady se pokoušel nějaké činnosti, tady je velice rychlá šikana, no teda takhle až ne, ale zasucha je velice rychlá. Tady se na ní musíme na velký pozor, to je nejhorší, to je začátek, který mi dělá největší problém momentálně, jsem zjistil. Nevím vůbec ponětí, kde mám brzdit, většinou to vždycky probrzdím a pak vyletím úplně ztratí. Tady poslední zatáčka, no ne, vlastně předposlední zatáčka. Protože poslední zatáčka je tady, nanést na cílovou rovinku a naše tragické první kolo se řítí do cíle. Výborně, kůzem přední křídla, že se řítí do cíle ve velmi solidním čase. 1.45. Fajn, to budeme suverénně poslední samozřejmě, což znamená, že musíme zajistit mnohem lepší kolo než předtím, takže dopravíme křídlo a pak to pojede. Moje poslední kolo bylo totálně zničeno žlutou vlajkou. Gratuluji vám vážení. Nakonec skončíme teda desátí, bohužel. Jakož tady ta auta jdu hrozně pomalu, no fajn. Desáté místo teda není to, co jsem chtěl, takže jsme jedno místo jsme nesplnili, protože tady ještě někdo překoná nějaký čas. Žluté vlajky vážení, žluté vlajky nám kompletně zdeklasovaly naše krásné kolo. A nakonec ta desáté místo, jsem si docela spokojený, tým teda s ním spokojený nebude, ale je to jenom o jedno místo, že to není až tak velký problém podle mě. A snad to v závodě o něco vylepšíme. No, to vypadá, že se vylepšili úplně všichni, aby se nakonec skončili až 16. Což tady není vůbec dobré, a pevně doufám, že to teda mnohem lepší v závodě. No poslední kolo se rozjede tak pěkně, ale potom mi to kompletně zdeklasovala žlutá vlajka, takže týme si, že se na žlutou vlajku ne na mě, abych to ještě vylepšil, ale bože, žlutá vlajka nás kompletně odstrčila až na 16. místo. Před námi je Lance Stroll. Lance Stroll nás překonal, tak to je vážení přátelé, tak to je opravdu velice potupné, že porazil Lance Stroll, ale jenom jedno místo, takže ho snad předjedeme v závodě. Nevadí, takže rivalitu kompletně prohrajeme, je to úplně jasné. No, okamžitě nás až tak moc, ale. No, jenom o jeden bod, takže
že spoustu prostor na vylepšení, tady vidíte, že nám to postupně jako bude sjíždět dolů tímto způsobem. A tady vidíte také reputace s ostatními týmy. Podle toho potom sám tí podepsat smlouvy a tak podobně. Překvapivě teda, to kleslo u Williamsu, Renaultu, Rosa a Haasu a Mercedes, Ferrari, tak ty jsou pořád stejně. 12. místo překonat Sergio Pereze a 9. místo v poháru jezdců po nás chtějí. V týmu zajímavé. No nic, myslím, že je na čase to pořádně rozjet. It's out with the old and in with the new here at Albert Park as we usher in what we hope will be a triumphant new era of Formula One racing. For our drivers though, it's very much business as usual as they look to be first across that line and get their championship off to a winning start. Just south of Melbourne's downtown business centre is the one and only Albert Park Circuit. 3.3 miles of public roads, all closed for the weekend of course, make for a bumpy racing surface with little undulation. There are 16 corners around the lake, but a couple of good passing opportunities as well, thanks in part to the DRS zones into turn 1 and turn 3. Today's race, of course, not simply the start of a new season, but the start of a new kind of Formula One. Tady jste viděli mimochodem další pěkný přídavek, oficiální intro ke každému závodu, které je před každým závodem v reálu. To vypadá to, že konverze se pomalu, ale jistě dostaví více licencí na takovéto věci, takže můžu víc, čím víc tam, tím víc používat takovéhle věci, což jenom pomáhá tomu, abyste se opravdu ponořili do atmosféry, stejně jako tady vidíte tady ta intra před závodem, to vypadá prostě naprosto skvěle. A tady máme famózní McLareny, které trochu litu. A měli tu Alonso, že musí jezdit za ten solidní McLaren. No nic, vážení. Ano, přesně tak, máme širší auta. Máme nejrychlejší auta od roku 2004, což jsou nejrychlejší auta v historii v roce 2004, takže opravdu je to velmi rychlé letos a uvidíme, jak nám to vyjde. Tak co, Jeffe, co vám řekneš? Nic? Žádná pozbuzující slova? Protože ne. Takže máme strategii. Strategie je jedna zastávka v boxech. Vše je připraveno ke startu zaváděcího kola, vážení. Před námi Lance Stroll, pak Julian Palmer, Romain Grosjean, Daniel Kvyat, Sergio Perez, Daniel Kvyat a tak dále. Ale náš tým kolega není asi až tak o tolik míc před náma teda. Tak fajn, jdeme na to. Zaváděcí kolo. Já hlavně chci ukázat, že změnili ten úvod, ten přechod mezi zaváděcím kolem a normálním startem závodu, který je teď velice plynulý. Což je opět krásný přídavek, myslím, že prakticky kurma se udělali jenom kroky vpřed v téhle hře, zatím jsem si nevšiml jediného kroku zpět, zatím všechno je vylepšené a nic není zhoršené. Opravdu to, co fungovalo v 2016, tak to nechali a jenom přidali nové věci, což je naprosto skvělé. Já jsem taky strašně zvědavý na boxy, protože nyní musíte tak trošku manuálně pracovat v boxech, musíte sami, teda to se dá vypnout, ale je to tam zaplé, můžete si sami teďkon zapínat ten limiter té rychlosti v boxech, což já mám zapnuté, plus ještě musíte mít ideální start z boxů, podobně jako start, takže musíte dosáhnout ideální kotáček motoru a pustit spojku ve chvíli, kdy dostanete zelenou a pak, že musíte ten pit limiter vypnout, takže to je další taková zajímavá věc. Už jsme jenom krůček od toho, abyste měli kompletně manuální pitstopy, které byste museli i zastavovat, což bych stejně asi nezapínal, protože pak bych neudělal jenom zastávku v boxech za celý rok. No každopádně mi dokončíme toto zaváděcí kolo a pak se opět vrátíme. Vážení a milí, auta se začínají řadit na startovní rošt. A vše už bude opravdu tentokrát už bez žádných dalších prodlev připraveno. Za námi oba dva McLareny. Jak Van Dorn, tak Alonso. Van Dorn očividně před Alonsem, velice zajímavé. Tady vidíte ten přechod, ten je teď absolutně famózní. A dámy a pánové, červená světla se rozsvěcují. A za chvíli zasnou, je to právě v této chvíli, kdy startuje první závod nové sezóny. Vypadá, že se měl celkem průměrný start. Lance Stroll měl celkem solidní start. Lepší než Grosjean mimochodem. Okay, tak musíme velice zajímavě brzdit. Hlavně opět pozor na umělou inteligenci. Umělá inteligence je mnohem agresivnější, jsem tam trochu mi ulétl zadek, což není vůbec příjemné, jako jsme tam trošku měli kontakt s jedním z McLarenů. Na ní jsme stále 16, uvidíme, jestli se dokážeme tady předsunout před aspoň dva tady, přes Grosjeana možná.
Předěli jsme Jolina Palmera, z toho už je na 13. pozici, stromě famózní start, teda bych řekl pravdu. Stále jsme bok po boku s Romanem Grožánem, ten nám tam nenechá ani vteřinu místa, ale vypadá to, že jsme se z vteřinu místa, co to bylo za výraz, nevím, ale dostali jsme se před ní na 14. pozici. Musíme sedět stále rychle, protože nám Stroll trochu ujel tím, že jsme trošku bojovali, takže doufám, že to opět dojedeme. Jelikož musíme skončit 12., což je stále ještě o dvě místa před námi. Takže se musíme opravdu velmi snažit, hlavně teď nepustit před nás Grožána. Zapneme si Rich Revs pro jistotu, aby jsme to pořádně rozjeli. Protože musíme nutně dohnat i před náma. Což jako vidím tam nějaká Toro Rosa, myslím, takže Toro Rosa, to je strašně zvláštní skloňování. Nicméně vidím je tam před námi, takže ty by měli docela zpomalovat ty rychlejší jezdce. Vidím, ano, je tam jedno Toro Rosso, před ním tam ještě Magnuse na Haasu, který také není úplně nejrychlejší Haas. A přibližujeme se ke Strollovi, přibližujeme se k němu, takže to zatím pro nás vypadá velmi solidně. Takže ještě stále máme jako dobu příležitost předjet. Říkám, že on je opravdu bržděn těmi auty před sebou. Magnusenem a Kvyatem. No a co to tak opravdu je, protože teď, když se držíme za strom, tak už se opět dojíždí Grožán. Už ho máme opět blíž, tamhle Kevin Magnussen, náš bývalý týmový kolega z Renaultu, je tady opět zpátky. Doufám, že opět taky tak často jezdí do boxu jak minulý rok, protože by nám to pomohlo teď velmi, jakož by se dokázali přijít do další místo dopředu. No zatím teda se mi nedaří vůbec ho dojet, teda toho Strolla, abych řekl pravdu. Držíme se sice za ním, ale Grožán se opět dojíždí zezadu, takže nás opravdu asi trošičku brzdí. Já bych se možná počkal až na DRS zónu, protože to vypadá, že zatím. A pozicko se dělali skvělý výjezd, ale Stroll měl poměrně špatný výjezd, protože ujíždí i Magnussen. Teď měl Stroll velice špatný výjezd, a tím pádem jsme bok po boku s Lencem Strollem. Vypadá, že se nám podařilo se nám výborně získat další příčko, už jsme na 13. pozici, tam měl Stroll velice špatný výjezd té poslední zatáčky, takže to jsem skvěle využil. Ale ještě není všechno konec, protože Williams je o něco rychlejší než my v té výkonnosti, takže. No, jenže řídí ho Stroll, takže nikdy nejme, ale tady teď přijde velký boj s naším bývalým týmovým kolegou, to bude velmi napjatý souboj s tímto Haasem před námi, s Haasem Kevina Magnussena, taky se chvilku přemýšlím, že bych mohl přestoupit do Haas, aby jsme si nechali Magnussena, ale nakonec jsem si řekl, že Haas je až moc pomalý. Haas teda měl být mnohem pomalejší než my a jak vidíte, tak opravdu jako jsme trošku rychlejší než Magnussen, o malinko, ale jenom, zkusím to tady poslat na vnitřek, ale protože Magnussen to tam udrží. Tak jsem to skvěle udržel, tak jsme si tam byl malý kontakt s ním, z jeho zadní části, protože Kvyat nám ujíždí, což není dobré, my potřebujeme nutně před Magnussena, aby jsme se dostali do kontaktu s Kvyatem, ale Magnussen umělá inteligence, vážení, v téhle hře, to je úplně o něčem jiném. Tak, jako fajn, máme DRS, takže myslím, že tady Magnussen pojede teď úplně pryč, ano, teď nemá šanci, protože DRS je DRS. No, i když on není až tak pomalý, jako, tam ještě možná se za náma, ne, vypadá, že jsme zvládli výborně. Takže jsme tým, kde nás tým chce mít teďkon, akorát tam ujeli ty před náma, Kvyat už je hodně daleko. Na druhou stranu jde na Toro Rosso, což je poměrně pomalý vůz. No, že bychom ho mohli, to byl krásný drift tady, teďkon jsem to totálně zmrvil, ale našli jsem to ještě dokázal udržet. Já už jsem vypnul Rich Revs, protože nejenom, že mám rychleji se čerpá palivo, ale nejen to rok nově také se vám více opotřebovává motor, když máte zapnuté Rich Revs. Takže na to si musíte dát teď velký pozor, je to velmi důležitá část, abyste si kompletně nezruňovali veškeré vaše součástky a nedostali se spoustu penalizací velice brzo v sezóně. Takže protože jsme trošku pooddělili Magnussenovi, ale Barroďpeň má DRS, takže se k tomu se trošku přiblíží. Myslím, že Kvyatovi se nepřibližujeme, možná ano, ale pokud tam je tak velmi minimálně, spíš tam odjíždí možná trošku. Felipe Massa ustupuje se závodu, vážení pánové. Vážení pánové, to je zajímavé. Williams přišel o jednoho svého závodníka, Felipe Massa měl technický problém. No, to se stává na začátku sezóny, že ta auta ještě nejsou úplně nejspolehlivější. Očividně Perez je před námi jenom o 5 vteřin, no jsem teda myslel, že mnohem dál. Na druhou stranu 5 vteřin celkem dostále, teda mám na druhou Kvyata. Stále mám na dohled první bodovanou příčku, vypadá, že se k ním možná i malinko přibližuju. Na druhou stranu, jak říkám, Kvyat jede na Toro Rosso, což je pomalejší auto, než máme my, takže by bylo logické, že se k němu přibližujeme. Musím teda říct, že přestože Toro Rosso je velice pomalé, tak jeho jezdci jedou teda velmi dobře, protože myslím, že kdo vůbec jede ze druhý? Teď jsem to úplně zapomněl. Carlos Sainz vlastně. Carlos Sainz, ten je úplně na bodek, ten je ještě před ním, takže Toro Rosso, přestože je jeden z nejpomalejších týmů, jede velmi dobře, teda první závod.
Mně se hlavně podařilo už se odlepit od Magnusena. Konečně. Je možné, že Magnusen tam ještě někoho brzdí, ale myslím, že ne. Myslím, že tam není jako nějaké auto, které by tam vyloženě Magnusen brzdil. Že tam jsou prostě ta auta vyloženě uprostřed. Přibyli tady jako taková ta horší polovina, už tam je. No já jsem si hlavně už trošku víc zvykl na to auto, už tak nějak vím, co od ní mám čekat. Už tak nějak jako vím přesně, jak se s ním má asi jezdit. Což je hodně důležité, protože na začátku, když jsem tu hru zapnul poprvé, jsem byl totálně ztracen. Vždycky jsem pořád jsem vyjížděl mimo a tak dále. Nevím, jestli to kvůli tomu, že prostě ta auta jsou úplně jiná, ta fyzika je docela dost jiná než minulý rok. A nebo jestli je to kvůli tomu, že jsem prostě už pár měsíců nehrál, takže jsem prostě trošku ztratil ten cvik. Buď jedno nebo druhé, každopádně není stále naháníme Kvyata, ale vypadá to, že se nám nedaří vůbec se k němu pořádně přiblížit. Hned jsem chytnul plně velmi dobrý rytmus, vypadá to, že Kvyata trošku zase dojíždíme a nejenom to, ale vypadá to, že my dojíždíme i ty ostatní, ale vypadá to, že Kvyat jde opravdu velmi dobře, vypadá to, že dojíždí ty jezdce přede mnou, tam už je náš týmový kolega Sergio Perez v té dvojici, momentálně ji vede, ten teda kdo je ten druhý, protože to je Carlos Sainz. Carlos Sainz je na 9. místě momentálně, takže to je opravdu velmi dobrý první závod, zatím oba dva jezdci na bodech. Alonso, Fernando Alonso odstupuje, je to tady, musel to přijít, McLaren odstupuje ze závodu, jak jinak, kdo jiný, tamhle jsme ho viděli, to se moc pozdě, nebylo vidět, no, ale mi bylo jasný, akorát Kvyat je velice blízko, už máme DRS dokonce tady. Tady jsem velice blízko, ale my se přibližujeme i k těm dalším jezdcům. Tam je Carlos Sainz a Sergio Perez, náš týmový kolega už. Tamhle je vidíme. Takže to zatím vypadá velmi zajímavě. Ale otázka z nich se nám povede zastávka v boxech, protože je manuální, já jsem ty manuální nikdy nedělal, takže je to zajímavé. Myslím, že na cílové rovince ho dáme, ale na cílové rovince si počneme se na cílovou rovinku na DRS zónu. A tam ho předstihneme, nebudeme nic riskovat tady. A pak si počkáme na tu cílovou rovinku. Půjdem tvrdě po něm. Doufám, že tady měl bych být, ale v sekundě podle mě. Takže jako nebyl jsem úplně blízko, takže to nevím, jestli úplně vyjde. A hlavně tady ten nájezd, ten je ideální pro auta, které mají dobrý přítlak, což Force India ani omylem není. No, to nemáme absolutně šanci, to vypadá. Himmler, got fix, Květ je rychlý. Mimochodem, zvuk DRS, jak se otvírá a zavírá, tak je taky nový přídavek, který se mi taky hodně líbí, jaký malý detail, ale pěkně taky okay, druhá DRS zóna. Fajn, tady by se mohli to tam poslat. OK, no vypadá to, že je tam hodně zpomalil, tam vůbec nevím teda, protože jeho problém je poměrně velký, tam strašně zpomalil teda. Třeba podle nějak z převodovku, třeba mu nepodařilo nějak přeřadit nebo něco. Každopádně my se teď na 10. příčce a jsme na bodech, protože opravdu měl problém, protože jak vidíte, tak nám zase strašně ujel Sainz s Perezem, takže opravdu nás Květ asi hodně brzdil. Grosjean má také problém, ale ten je 100% za náma, takže to mě vůbec nezajímá. Jeffe, už zase začínáš ty svoje tradiční věci, ano, engage pit limit, já vůbec nevím, kde je to, tady někde. Vůbec nevím, kde to je, tady to je, to jsem úplně totálně zmrvil. Tak, teď jsem ho zapnul. Tak fajn, to byl tragický nájezd do boxu, tam ztratíme spoustu času, ale Květ je taky do boxu, tak týme teď musíte rychle. Zapneme spojku, reach optimal RPM a jedeme. Fajn, protože jsem to stihnul před Květem, což je jako zásadní část všeho. Že mi jde do boxu, ale to už mě potom nezajímají ty další. Disengage pit limiter, já jsem úplně zapojil, jo, okay, na to si budu muset zvyknout, na pit limiter a taky na to, že musím sám vyjet z těch boxů, já jsem zapojil, že musím z těch ještě vyjet. Když jsem dostal zelenou, nevšiml jsem si, že mám zelenou. No, to bude trošku nezvyk, to bude velký nezvyk, takže jsme 15. Sainz už byl v boxech, to je mi tak nějak jasný. Má také softy, protože tady mají spoustu lidí softy, ale myslím, že tam nikdo měl na začátku i ty softy na začátku, že bude přesvat asi na super softy. Myslím, že tam nikdo takový byl. Akorát nevím, jestli to nebyl nějaký třeba McLaren nebo Sauber, kteří ať se dělají co chtějí, protože nás absolutně nezajímají, jestli tam vůbec nezávodíme. Teď jsou v boxech ty auta, která nás dělila. Už vyjíždí, ale myslím, že bychom, no to se úplně bez problémů před ním přesuneme, jeden z nich je Grosjean. A ten druhý, ten vyjíždí tady, byl to Lance Stroll, výborně, takže jsme opět zpátky před Strollem, takže jsme si udrželi naše 12. místo, tak to jsem velmi rád. Ovšem, Lance Stroll má takovým super softy a Williams, takže ještě není všechno konec, takže stále nemáme ani zdaleka vyhráno. No a Lance Stroll to pořádně rozjel teďkon. Vypadá, že se k nám přibližuje mílovými kroky, tak to se mi vůbec, ale vůbec nelíbí, samozřejmě.
Já si zapneme ten Rich Refs, možná on má zapnuté taky. Protože teďkon myslím, že je ta chvíle, kdy to nutně potřebujeme. Bude mít DRS, vážení, teďkon bude mít DRS, ale jsem teďkon ztratil přilnavost, ten nejhorší možnou chvíli, takže teďkon to bude velice špatné. Naštěstí vypadá to, že není až tak rychlý, budeme si držet vnitřní stopu, takže jsme to zvládli ubránit, ale tady ještě druhá DRS zóna, takže ještě stále se budeme bránit, stále se tu vnitřní defenzivní stopu. Bude po nás, vypadá to, že půjde po nás, ale ne tvrdě, vypadá to, že Lance Stroll je poměrně rozvážný, zatím nepouští se do žádných velkých akcí. Pane, Lance Stroll útočí tady v té zatáčce a to se mu povedlo naprosto bravurně, ale ještě se to tady pokusíme vrátit zpátky, jako se to musel zkrátit, vypadá, že se z té nic nezískal. Lance Stroll je na 10. pozici, doufám tady, že se nám podaří udržet nějak v dobrém odstupu na DRS. To je momentálně náš jako zásadní plán, ale vypadá to, že Lance Stroll jako teďkon fakt nabral nějaký hyperpohon. No DRS mi bude, ale Lance Stroll s jeho Williamsem opravdu jede velmi rychle teďkon. Teďkon využijeme našeho motoru Mercedesu. Slime Perez už je před námi před 18 vteřin, takže je hodně daleko před námi. Máme druhá DRS zóna. 7 sekund za námi je Grosjean, tak to nás vůbec nezajímá, ten by nás ohrozit neměl, ale teďkon pro Lance Stroll, to je cíl číslo jedna, vypadá, že se zatím držíme, jako má rychlejší pneumatiky, což mu teďkon asi hodně pomůže podle mě. Ale hlavně se ho držet a využít DRS zón. Pokud se budu držet, tak je to v pohodě. Ale tam je žlutá vlajka, vážení, kdo tam jede velmi pomalu asi. A protože dokonce někdo odstupec se tam, je to. Velké chvíle napětí. Nebo že by neodstoupil. No, počet odstupuje, hele, nevíme, kdo to je. A někdo tam teďkon stojí, vypadá to, že někdo tam odstavil svůj vůz. Nemáme tušení, kdo to je. Překvapivě ani jedna strategie od Jeffa dneska, hele. Ani jedna změna strategie, vypadá to, že Jeff je spokojený s tím, jak já jedu. Zajímavá zpráva teda, to Jeff většinou není. No, Stroll už nám suverénně odjel, já teda zapnu Lean Fuel Mix. Aby jsme trochu ušetřili ten motor, protože to nutně potřebujeme. Aby jsme si ho kompletně nezrujnovali hned v prvním závodě, jak na tom vůbec je náš motor. No, jak vidíte, tak opravdu ten motor se opotřebá celkem rychle, některé součástky už jsou na 21%. Takže opravdu teďko bychom měli trochu šetřit ten motor, aby jsme ho tak nezatěžovali. Jelikož nepojím o žádnou pozici. Dlouho před náma někdo, no dlouho před náma, jako Stroll není daleko, ale jeho film si prostě rychle, že si nějak super softama než naše Force Indie. A vážení, pravda, tak tohle to je ale zajímavá zpráva. Sebastian Vettel má také technický problém a jeho Ferrari odstupuje ze závodu. Tím pádem byste se měli asi posunout zpátky na body, ne? Protože Vettel učil před náma, což znamená, že my přece jenom dostaneme ten bod, pokud teda nás nepředjede Palmer ze zádu. Dnes asi k nám bude teď přibližovat, protože my opravdu šetříme motor, ale když to začne být nějak hodně vážné, tak prostě ten motor obětujem pro ten bod. A pozor, dokonce Kimi Raikkonen odstupuje, tak jak to je obrovská tragédie pro Ferrari. Obě dvě Ferrari odstupují z prvního závodu sezóny. Ani nejde do cíle, dokonce závodu prvního dojde pouze 15 jezdců. Možná teda, ještě někdo odstoupil, hlavně aby se to nebyli my. No tak vážný přátel, tak to je opravdu zajímavé, tím se dostaneme na 9. místo, takže i když nás přijde De Palmer, dostaneme body. Tak to je skvělá zpráva. Se to se začne být pomalu, ale jestli kritická, Palmer se stále přibližuje. 27. kolo z 29, ale už jenom pár kol. Musíme ještě udržet, stále máme Lean Fuel Mix, stále šetříme motor. Vypadáme, budeme než do posledního kola, Palmer je opravdu těsně, teď už je opravdu těsně, znamená, že už byl i v DRS zóně. Takže nás čeká opravdu hodně drsné poslední kolo. No, nás je to určitě v té zóně. Teď se teďka navíc ta Force je jako trochu nedotáčivá v tom projezu, takže to bude velmi zajímavé. Ale naštěstí je stále ještě docela daleko. Poslední kolo závodu, vážení a milí, je to tady. Palmer těsně za námi, jsem to provozil strašně pozdě, ale že jsem to dokázal udržet, ale tady druhá DRS zóna pro Palmera. Další příležitost, tady už budu muset se ujmout defenzivní stopu tady do té zatáčky, protože tady to vypadá, že Palmer už je opravdu vedle nás a už nás útočí, ale ještě jsem mu dokázal probíhat, ale pozor, switchback od... Vážení přátelé, umělá inteligence téhle hry neskutečná. Ok, Rich Refs, musíme ho dohnat. Má lepší pneumatiky, což není vůbec dobré. Switchback jsem v februari 2016 nikdy neviděl, jako.
krásně zabrzdíme, to bylo na, to bylo fantastické, to jsem udělal naprosto fenomenálně, Palmer tam trošku, myslím, že udělal chybu malinkou, úplně ideálně tam nezabrzdil 100%. Ani pane, jsme krásně ho předjeli zpátky, že on je stále docela za náma, on se ještě nevzdává. Ten se ještě, Jeffe, 13 sekund je to před ním, jo, to stihnu stáhnout za čtvrt kola, jo, Jeffe úplně bez problémů, protože to je stále ten starý známý Jeff, kterého všichni známe. Nám dává informace, které nás absolutně nezajímají, Palmer je opravdu hodně blízko. Ale není úplně v bezprostřední blízkosti, nějak významně nás jako neohrožuje, ale bude mít ještě DRS na konci. Ale, wow, keď jsem teď trošku dostal smyk a to nemusí dopadnout dobře, ale vypadá to, že to zvládneme. Palmer těsně za náma, ale vypadá to, že si podržíme, podržíme si naše deváté místo a tím pádem první body v prvním závodě. A Mercedes vítězí, jaké překvapení, kdo pak to bude, že by to byl náš starý známý Nico Hamilton. No, samozřejmě, je tady opět zpátky Nico Hamilton. Vypadá to, že vyměnili druhého hybrida, už není Lewis Rosberg, protože jim na to přišli, takže asi zaučí Valtteriho Bottase prý. No, jestli se jmenovat Valtteri, to se ještě uvidí. Jestli náhodou mu zase nedají nějakou část z toho, z Hamiltona, aby z něj na chvilku nebyl Lewis Bottas. Sergio Perez na 6. místě, 8 bodů pro Sergio Perez, velice, velice solidní. Hamilton, Bottas, Ricardo, Verstappen, Hülkenberg na Renaultu na 5. pozici, tak to je opravdu neskutečné teda. Vynikající start pro Renault, pak Force India, pak Toro Rosso Sainz, Stroll, já, pak Palmer, Kvyat a tak dále, až se dostaneme. No, tady to máme, no. Raikkonen a Vettel, obě dvě Ferrari nedokončila. Nedaří se nám zatím vůbec proti Perezovi, ale vypadá to, že jsme si hodně polepšili. A co se týče Ferrari, Ferrari nás teď má hodně rádo, vypadá to, že Ferrari jsme hodně nadchli tady tím. Tak, Jonathan. Kamže, Daber prakticky absolutně se nedržel toho scénáře, říká se to jak chce. So I need a pro. That's where you come in. We run in a bunch of events throughout. A tohle je absolutní novinka. Invitational eventy. I have it on good authority that you have the ability and s klasickými auty, která se vracejí po F2013. Our business look good and most importantly bring the cars back in one piece. So consider this a formal invitation. I'll see you. Tak vidíte, Max, jak se pišá, vidíte ten pohled, jak se pišá to, jak to zařídil, jako vidíš, now, vidíš, to zvládnu, hele. Jo, jo, ale Emo, kdo ví, jestli se v té kanceláři budou bavit o nějakých kontraktech. Tak, máme tady dvě možnosti pro první Invitational Event, který možná dáme ještě teď. Bude to asi trochu delší video, ale myslím, že Invitational Eventy jsou poměrně krátké. Takže máme tady Overtake Challenge s Williamsem z roku 1996, anebo Pursuit Japan Short s Renaultem 2006 s Alonsovo Renaultem. Já se vezmu Alonsovo Renault. Jero, pan sen, slow cars, but if I start overtaking them all before completing all the laps, jasně, takže musíme prostě před všechny, mají všichni, jsou všichni před námi, a že musí ten starání zvuk formule vážení. Tomu říkám správný zvuk, ne to, co máme teďko, no nic, vážení a milí. Jdeme na to, že nám se zase rozsvěcují, auta jedou a my pojedeme za chvilku taky, to právě teď. A jdeme na to, nikdy jsem tady s tím autem nejel, takže vůbec nevím, co od toho mám čekat. Kromě teda samozřejmě naprosto jiného zvuku hlavně. Takže jak jede, hele? Jak se s tady tím autem jede? OK, trochu přetáčivé to vypadá, že je. Je trošku přetáčivý, Alonsův Renault, no hodně, ne, hodně. OK, tak vypadá, že to, tak ten je hodně, hodně přetáčivý, fajn, takže na to si dám musím dát velký pozor teda. Je těžké to udržet dokonce i jako v přímé linii teda. Musím říct, že oproti těm z letošního roku je tohle auto mnohem, mnohem přetáčivější. Prakticky jenom kousek začal, aby se vlezli do smyku, jako třeba teďko, no jsem jenom mírně začal přidávat plyn a už to zase letělo. Takže na to pozor, jako tady s těmi auty. Mě dokonce předjedu okolo zpět, protože jsem zase úplně vyjel úplně do neznáma. Takže mě pomalu asi předjedu okolo zpět ta auta, která jsou o hodně pomalejší než já.
Takže to jsme failnuli, ale myslím, že to je úplně jedno. Myslím teda, jako, že to jako vůbec nemá vůbec žádný vliv na nic. Co jim také prostě malé bonusy. A my teda příště pojedeme v Číně. Velká cena Číny nás čeká, dámy a pánové. Pokud jsem toto video pak zapálil nahoru a já bych se s vámi prozatím, že se pamatuji, že gameplay videa.